Strana 43, cvičení 2. Přečteme si zadání. Správně popište trojúhelníky. Na obrázcích je narýsován pravouhlý trojúhelník KLM, rovnostraný trojúhelník OPR a rovnoramený trojúhelník ABC. Tak, a který je který? Jak pak to zjistím? Tak začneme od toho pravouhlého. Protože pravouhlý má jeden vnitřní úhel pravý. No a když si to prohlížím, tak tady vidím. Tohle to by měl být pravý úhel. No, to je jenom typ. Od toho máme trojuhelník s ryskou. A rysku jsem dal na jednu stranu. A tady ta druhá strana, jasně. Tady je pravý úhel. Takže tento trojuhelník se jmenuje K. Rovnostranný. Rovnostranný má všechny tři strany stejně dlouhé. No to je tohle. Tenhle ten trojuhelník. Tady jsou dvě jenom. Jsou jako ta ramena. Ale pro jistotu. Pro jistotu, ať, máme ať může v tom být nějaký šolich. 2 cm. 2 cm. A tady si ještě tu třetí stranu doměřím 2 cm. Jak se nazývá? O, P, R, takže pěkně dokola. O, P, R. No a tento by měl být rovnoramený. Ono to na první pohled je jasně vidět, že tady ta dvě ramena, 3 cm, 5 mm, jsou stejně dlouhá, a tady je to na první pohled kratší. Takže A, B, C. A, B, C. Tak, pravouhlý s pravým úhlem, rovnostranný se všemi stejně dlouhými stranami a rovno se dvěma dlouhým, stejně dlouhými rameny, čili stranami. Jo? Ano, zeleně svítíme. Zase jsme se procvičili v rozdělování a pojmenovávání trojúhelníků.